Ahoj pupíčci, vítám vás u 163. epizody podcastu Příběh, který se opravdu stal. Já jsem Markéta a jako svým nejbližším tisícům přátel vám musím říct, co se mi dneska stalo. Lela Vémola mi poslala hlasovou zprávu. Je to neuvěřitelné, já vím, ale stalo se to. Stalo se to proto, že ona na svém Instagramu sdílela post o tom, že je v Iránu, a jako když jsem to viděla, jak ve mně hrklo, jako jsem si říkala, tyhle, to je hustá, že tam jede jako asi bojovat za práva tamních žen, vzhledem k tomu, co se teď v Iránu odehrává. No, ale pak ten post pokračoval, že si tam dojela přeoperovat nos. A prostě se jsem to dávala k sobě na Instagram, jakože ach jo, to je takový smutný, tak mi Lela poslala hlasovku, že tam mám jít bojovat sama. No, tak mi to přišlo takový, prostě jsem vám to potřebovala říct, protože to je asi ta nejlepší, nejvýznamnější věc, co se mi vůbec v životě stala. Samozřejmě vás teď ještě chci otravovat s tím, že byste pro mě mohli hlasovat v anketě Křišťálová lupa na adrese krystalova.lupa.cz v kategorii One Woman Show, kde, takhle, ona je to woman jako s tím VO v závorce, jo. To ne, že by jako v kategorii One Woman Show byly tam BK a Kově a já byla jako jediná dopravdická žena. Prostě je to ženská i mužská kategorie. Smíšená takzvaně, ano. Tak taky jsem si dala nahrávání na něco, o něco víc jako hlasitějc, tak mi dejte vědět, jestli vám to takhle přijde dobrý. S tím furt trošku bojuju, ale tohle by možná mohlo být tak akorát. Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů na Instagram asi. No, dobrý. Tak hele, dneska zase dáme hádanku, protože prostě je třeba se trošku odreagovat od všech Hitlerů a Iránů a nepříjemných věcí, které se nám všude okolo nás dějou a děli. A budu mluvit zase o ženě. A tentokrát to teda nebude Češka, bude to žena cizojazyčná. Pane bože, prostě Američanka. No a znáte ji 100% všichni, jo? Takže jdeme na to. Příběh ženy slavný, její jméno vám prozradím až na konci. Naše hrdinka se narodila se v rodinném domě na Wildwood Road 8 v londýnské čtvrti Barnet v severozápadním Londýně v Anglii. Po narození získala dvojí britsko-americké občanství, protože se teda narodila v Londýně, ale oba její rodiče, tatínek obchodník s uměním a maminka divadelní herečka, byly občany Spojených států a oba pocházeli z Arkansas City v Kansasu. Tak a teď už určitě jsou lidi, kteří ví, o kom mluvím, kteří mi vždycky napíšou. Já jsem to věděl hned, jak si řekla, že se ten člověk narodil. Teď oni se teda přestěhovali, ty její rodiče, do Londýna a otevřeli si uměleckou galerii na Bond Street a v tom svém roce se jim narodilo jejich první dítě, syn. A vlastně to byl jako starší bratr té naší hrdinky. Ten byl o 3 roky starší než ona. Během jeho dětství ta rodina teda žila v Londýně a do jejich společenského okruhu patřila spousta umělců a pak taky třeba plukovník Viktor Cazalet. On byl vlastně neoficiálním kmotrem té naší hrdinky a měl na její život docela důležitý vliv. Ona byla zapsaná do školy Byron House School, což byla Montessori škola v Highgate a byla vychovávána podle takového v podstatě jako učení sionismu, jo? Protože její matka i ten Cazalet, ten její jakože pseudokmotr, to dost jako vzývali, ten sionismus. Potom se vlastně před druhou světovou válkou rodiče té naší hrdinky rozhodli vrátit do Spojených států kvůli obavám z toho, že ta válka brzo vypukne a vlastně k tomu přesvědčil velvyslanec Spojených států Joseph P. Kennedy. Ten kontaktoval přímo otce té naší hrdinky a naléhal na něj, aby se s rodinou jako vrátili do Ameriky a asi teda opravdu dobře udělali, že jo. No a vlastně nejdřív odjela matka té naší hrdinky s dětma na palubě za oceánský lodi SS Manhattan a potom se vlastně přistěhovali k dědečkovi z matčiny strany do Pasadeny v Kalifornii. Ten tatínek zůstal, aby uzavřel tu londýnskou galerii, ale potom se teda k ním připojil v prosinci toho samého roku. A na začátku roku 1940 si potom otevřel novou galerii v Los Angeles,
No a potom se nakonec usadili v kalifornském Beverly Hills, kde právě obě děti nastoupily do Hawthornovy školy. Takže tolik jako k dětství, moc nic jiného tady nemám, nebo jsou to takové spíš jako nezajímavé věci asi. Pojďme se podívat na to, jaký měla osobní život dál. Ona vlastně byla jako velká hvězda, když to tak řeknu, takže ten její osobní život přitahoval velkou pozornost a ona byla vdaná celkem 8krát, dámy a pánové, z toho 2krát s jedním chlapem. Takže samozřejmě, že to, když jako někdo dělá a je známý, tak to vyvolává pozornost a média to prostě milujou. Takže ona prostě nějakým způsobem věřila, že láska je synonymem pro manželství, čili jakmile se do někoho zamilovala, tak jí přišlo jako nejlepší si ho okamžitě vzít. Nicméně je teda nutno říct, že nápadníků měla ještě víc než manželů, protože ona třeba dokonce po ní měl zájem Howard Hughes, filmový magnát, a ten dokonce nabídnul jim rodičům 6-místnou sumu peněz, pokud se ona stane jeho ženou, ale ona ho teda odmítla. Ale chtěla se vdát mladá, to zase jo, no a tak to udělala. A vdala se poprvé, když jí bylo 18. A to si vzala teda Konráda Hiltona mladšího, což byl dědic hotelového řetězce Hilton Hotels a vlastně jakoby prastrýc Paris a Nicky, jestli jsem to pochopila správně. Ta svatba byla velká a nákladná a vlastně ji navíc pořádala jako společnost, pod kterou tato naše hlavní hrdinka nějakým způsobem jako fungovala. Jo? A vlastně se dostalo i velkou mediální událostí, no a už pár týdnů po svatbě si naše hrdinka uvědomila, že udělala chybu, protože oni vlastně s tím jejím manželem neměli mnoho společných zájmů a navíc teda on byl násilnický a hodně pil, takže během jednoho svého nebo vlastně po jednom ze svých násilnických výbuchů jí dokonce bohužel způsobil potrat a 8 měsíců po svatbě jí vlastně byl povolený rozvod z důvodu toho jako neustálého týrání ze strany manžela. Pak teda přišel druhý manžel, což byl herec britský. Ten byl o 20 let starší a toho si ona vzala 21. února 1952. Tentokrát to byl nenápadný obřad v Londýně a vlastně už jako se s ním setkala o 4 roky dřív, ale jejich vztah začal teda až po tom jejím prvním rozvodu. Brali se prostě zase necelý rok po tom, co spolu nějak jako chodili. Ona považovala ten jejich věkový rozdíl za přitažlivý, protože vlastně od toho vztahu chtěla klid a ticho a jistotu přátelství, což jako dává smysl, když vás první manžel týrá psychicky a fyzicky, tak pak prostě chcete jenom, aby vám ten druhý dal pokoj a nechal vás být. Což zároveň asi není potom do života úplně jako ta největší devíza, že ten chlap umí mlčet a dělat si věci jako svoje a nestarat se o vás. No a on zase pro změnu doufal, že vlastně díky ní nějakým způsobem se stane známějším. Měli spolu teda dva syny. První byl Michael Howard, ten se narodil v roce 53, a pak to byl Christopher Edward, ten se narodil v roce 55. A ona vlastně tím, jak byla čím dál tím jako lepší, větší, slavnější a získávala i jako větší sebedůvěru, tak vlastně se začala od toho svého manžela jako vzdalovat. I právě kvůli tomu, že on sám byl neúspěšný a byl to takovej ten zdroj těch jejich neschod, protože to chlapský ego prostě to nějak asi nevydrželo. Takže když potom odjela v roce 55 pracovně mimo domov, tak dokonce vyšlo v nějakém bulváru, že u nich doma její manžel hostil nějaký striptérky. No a nedlouho potom teda oznámili rozchod a další rok se rozvedli. No, pak tady máme třetího manžela a toho si vzala hned ten rok, co se rozvedla. To je úplně neuvěřitelný tempo a byl to divadelní a filmový producent. Měli spolu dceru, která se narodila teda v srpnu 1957. A on dokonce, takhle, on ten producent samozřejmě měl velmi mnoho peněz, takže dělal takový jako opulentní záležitosti, že třeba uspořádal narozeninovou oslavu v Madison Square Garden, který se zúčastnilo 18 000 hostů a kterou vysílala televize CBS, jakože wow. No a tohle teda manželství vlastně skončilo tragicky, protože on zemřel při leteckém neštěstí v roce 58 a tu naší hrdinku to samozřejmě zdrtilo totálně.
No a útěchou jí potom byl přítel toho jejího zesnulého manžela, zpěvák, se kterým si velmi brzy začala další románek. Jenomže tam byl trošku problém v tom, že tady ten zpěvák byl stále ženatý s jinou slavnou ženou a to teda vyústilo v takový docela velký veřejný skandál a tady ta naše hrdinka byla označena za rozvracečku rodiny. A potom nicméně, jako prostě lásce se nedá poroučet, takže naše hrdinka si tady tohohle toho zpěváka, kámoše, toho jejího zesnulého manžela, pořád se v tom jako orientujete, vzali se o další 2 roky později v chrámu Beth Sholom v Las Vegas a ona potom vlastně až později uvedla, že si ho vzala jenom jakoby kvůli svýmu dosud jako neuklidněnému nebo prostě nezmizelému žalu, který pořád jako měla v srdci kvůli tomu zesnulému manželovi. No a tam si myslím, že bych ještě měla uvést takovou věc, která se k této ženě velmi jako pojí a myslím si, že podle té věci spousta z vás pozná, o kom mluvím, ale tak hele, co se dá dělat. Ta naše hrdinka totiž nějakým způsobem konvertovala k judaismu. Ona vlastně byla vychovávaná jako v duchu toho sionismu, což jí nějakým způsobem i trošku jako blíž k tomu judaismu přivedlo. A vlastně dlouho už předtím, než konvertovala, tak prohlásila, že se jako vždycky cítila náklonost k tomu židovskému národu. Právě ten její kmotr, Viktor Kazalet a i ta matka byli aktivní stoupenci toho sionismu. No a ten její třetí manžel, právě ten zesnulej, tragicky byl žid a oni chtěli být oddaný rabínem. Ale tam, kde se vzali, vlastně, což bylo jenom 2 dny po rozvodu s tím jejím druhým manželem, se nenašel jako nikdo, kdo by je chtěl oddat. A oni teda měli prej jako velmi láskyplný a bouřlivý vztah a o něm, nebo jemu se říkalo jako impresario a právě jak to byl ten hollywoodský producent a byl to syn ortodoxního rabína, tak tam vlastně bylo nutné, aby ona jako konvertovala, aby si ho mohla vzít. No a on navíc prostě, jak jí pořádal nějakou tu opulentní oslavu Madison Square Garden, jako dával jí prostě obrovský dary a strašně jako rozmazloval, což je jako vlastně hezký, že jo. A tak. A ona teda potom jako hlavně tvrdila, že to, že šla, konvertovala k tomu judaismu, nemá vůbec nic v podstatě společného s tím jim bývalým manželem, že to jako neudělala kvůli němu. Ale že prej našla v té synagoze v Los Angeles po jeho smrti takovou potřebnou útěchu. Útěchu nacházela ve slovech rabína Nussbaumá a z Temple Israel, řekla kurátorka Joanna Robotem, to jí uzemnilo, pomohlo jí to znovu najít štěstí. Takže v roce 59 teda k tomu judaismu konvertovala. Judaismus neměl absolutně nic společného s mým minulým manželstvím, ani s mým nadcházejícím manželstvím, protože vlastně ten její nadcházející manžel byl taky žid. Bylo to něco, co jsem chtěla udělat už dlouho. Vlastně potom ten její následující manžel, ten zpěvák, že jo, o kterém vlastně pak ona řekla, že si ho vzala jenom z žalu, se vzali při židovském obřadu právě v chrámu Beth Sholom, jak jsem říkala, v Las Vegas a tím vlastně se rozbilo to manželství toho jejího manžela s tou jinou slavnou ženou. No, je trošku těžký to takhle říkat, abych neprozradila ty jména a tak. Teďkon vlastně potom, oni se ještě v roce 60 spolu účastnili večeře v hotelu Astor, která měla pomoct financovat lékařský centrum v Tel Avivu a vlastně potom vůbec ta naše hrdinka jako podporovala spoustu takovýchhle akcí na podporu nějakých židovských komunit nebo různých jako organizací. Pak třeba zpívala dokonce s tím svým manželem v roce 61 v hebrejštině v Moskvě na koncertě pro příslušníky americké armády, který navštívili Moskvu v rámci filmového festivalu. A vlastně, teda tím, jak konvertovala k tomu judaismu, tak byla první jako židovkou, která dělala tu práci, co dělala, která čelila odporu po té, co byla obsazená do svojí nejslavnější role. OK, tak je to herečka, prostě, ale to jste asi věděli, že jo. No a vlastně takhle, ona čelila odporu kvůli tomu, že byla obsazená do role někoho, kdo jakoby neodpovídal etnicky tomu, koho hrála, jestli mi rozumíte. Jo? Takže jako to jsou takový ty 2 protichůdný názory o tom, jestli černochy mají hrát černoši a běloši mají hrát běloši, anebo se na tohle úplně vykašleme a necháme to tak, jak zrovna chceme, nebo se nám to líbí, nebo naopak to budeme úplně ignorovat. Já vlastně nemám asi na tohle úplně jako jasně vyhraněný názor. Občas mi to přijde ujetý, občas mi to přijde, že ta debata okolo toho je ujetá. Nedokážu nějak asi úplně o tom sofistikovaně mluvit, tak to radši dělat nebudu. Každopádně
se tato naše hrdinka dostala na arabskou černou listinu, která oficiálně zakazovala všechny její filmy v arabských zemích, právě poté, co se zjistilo, že podporuje Izrael a dokonce, že utratila 100 000 dolarů za sionistický dluhopisy. Potom z té černé listiny byla vyškrtnutá potom, co Egypťani viděli ten nejslavnější film na soukromý projekci a vlastně si uvědomili, že to bude pro Egypt dobrý PR. Tohle je taky velká nápověda a měli teda mimochodem pravdu. No a potom v roce 76 se tato naše hrdinka nabídla jako rukojmí místo 248 obětí únosů letadla Air France, který na letišti Entebbe v Ugandě zadržovala Lidová fronta pro osvobození Palestiny a vlastně než se je Izraeli pod dařilo 4. července v rámci operace Entebbe propustit. A to potom bylo odhaleno až na slavnostním večeru na počest té naší hrdinky a jejího tehdejšího manžela, což byl senátor. Já se pak zase zpátky dostanu k těm jejím manželům. O dva roky později si tato naše hrdinka zahrála malou roli ve filmu Vítězství v Entebbe, který byl právě natočený pro televizi a pojednával o celém tom únosu. Hrála tam například po boku Kirka Douglase a taky tam hrál třeba Richard Dreyfuss nebo mladý Anthony Hopkins, jo. A potom vlastně třeba spolu s Orsonem Wellesem vyprávila dokumentární film, nebo jako namluvila dokumentární film o holokaustu, který se jmenuje Genocida z roku 1982. Samozřejmě teda jako židovka i několikrát navštívila Izrael a vlastně už tam byla poprvé někdy v roce 1957, pak se tam chtěla i jako v jedných z následujících, prostě tam chtěla vstoupit do jednoho ze svých následujících manželství, ale tehdy žádný rabín prej nesouhlasil, protože ten jeden její následující manžel nebyl žid. Je to složitý. Pak tam byla znova v roce 76 a pak se v roce 82 vydala na 10denní misi na Blízký východ, aby podpořila mír. Chci do Izraele přinést pocit upřímného přátelství mezi mnou a americkým lidem, řekla na místní tiskové konferenci. Chci se pokusit vytvořit mír mezi Izraelem a Jordánskem a vyznala se ze své lásky k židovskému státu a z naděje, že se jí podaří do oblasti vrátit turistický ruch. Navštívila taky třeba Ariela Sharona v jeho domě a navštívila nemocný vojáky a děti v místních nemocnicích. Pak zrušila třeba svoji návštěvu Moskvy v roce 1967 kvůli sovětskému protiizraelskému postoji. A v roce 75 podepsala dopis odsuzující protisionistickou rezoluci OSN. Taky hodně přispívala na židovské záležitosti. V roce 59 koupila za těch 100 000 ty izraelský dluhopisy, jak jsem říkala, a v roce 67 potom pomohla získat 840 000 dolarů pro Izrael a po boku Samiho Davise juniora se účastnila sbírek pro židovský národní fond a byla horlivou a hlasitou podporovatelkou centra Simona Wiesenthala, který pomáhá zachovávat památku holokaustu. No a v roce 85 potom spolu založila Národní nadaci pro výzkum AIDS s židovským lékařem a imunologem doktorem Michaelem Gottliebem, který v roce 81 vlastně identifikoval AIDS a potom v roce 91 založila svoji vlastní nadaci pro AIDS. Ona právě ten HIV a AIDS bylo takový její druhý velký téma, kterýmu ona se ve svém životě hodně věnovala a ve kterém byla taková jako, takovou jako aktivistkou. Ona byla vlastně jednou vůbec jako z prvních celebrit, který se zapojil do toho aktivismu v oblasti HIV AIDS a pomohla na tuhletu záležitost vybrat víc než 270 milionů dolarů. A tuhletu svoji filantropickou činnost zahájila potom, co vlastně frustrovala skutečnost, že navzdory pozornosti médií se pro boj s tuhle nemocí dělalo jenom jako velmi málo. Později pro časopis Vanity Fair vysvětlila, že se rozhodla, že díky svýmu jménu chce otevřít určitý dveře a že ona ví, že sama o sobě je takový zboží a že prostě mohla vzít svoji slávu, kterou vlastně tolik let nesnášela mohla se jí snažit zbavit, ale teda slávy se člověk zbavit nikdy nemůže, tak se rozhodla, že tuto tu slávu využije k něčemu dobrýmu. Chtěla jsem odejít do důchodu, ale bulvár mi to nedovolil, tak jsem si řekla, když mě chcete podrážet, tak já vás využiju, to mi přijde dobrý. Ona teda zahájila to velký filantropický úsilí v roce 1984, kdy vlastně pořádala první sbírku na podporu projektu AIDS v Los Angeles. Potom v srpnu 85 založila spolu právě s tím Michaelem Gottliebem Národní nadaci pro výzkum AIDS. Poté, co vlastně jeden její bývalý herecký kolega oznámil, že na tuhletu nemoc umírá.
Následující měsíc potom se nadace spojila s nadací Matilde Krimový pro výzkum AIDS a vznikla americká nadace pro výzkum AIDS. Vzhledem k tomu, že se to zaměřovalo hodně na financování toho výzkumu, tak ona založila potom svoji vlastní nadaci, jejímž cílem bylo zvyšovat povědomí a poskytovat podpůrné služby lidem, kteří tuhle nemoc mají, a vlastně sama hradila režijní náklady. A vlastně od její smrti tahleto její pozůstalost nadále jako financuje činnost té nadace a věnuje i 25% honorářů vlastně, který furt jako plynou za používání její podobizny nebo jako jejího jména a tak. Takže ona se vlastně i zasloužila, kromě té práce pro lidi postižený tady tou nemocí, se zasloužila i o rozšíření činnosti těchhletěch všech organizací do dalších zemí. Taky veřejně kritizovala prezidenty Spojených států, nejdřív vlastně teda takhle. Přesvědčila prezidenta Ronalda Reagana, aby ve svém projevu poprvé uznal, že tato nemoc existuje. A pak právě kritizovala prezidenty Bushe a Clintona za nedostatečný zájem o boj s tou nemocí. No a taky založila lékařský centrum, který nabízí vlastně bezplatné testování na HIV a AIDS a nadační fond ještě taky pro klinický výzkumný a vzdělávací centrum v Los Angeles. Takže jako wow, vlastně já jsem jako nějakým způsobem měla vzadu v hlavě, že s tímhle tím je spojená, ale netušila jsem, že je to takhle moc, jako to fakt teda klobouk dolů a respekt. No byla i za tu svoji filantropickou činnost oceněná několika cenama. Byla jmenovaná rytířem francouzské čestné legie, potom v roce 1993 obdržela humanitární cenu Jeana Herscholta a v roce 1997 cenu Screen Actors Guild za celoživotní přínos humanitární činnosti a pak ještě v roce 2001 prezidentskou občanskou medaili. Tak a teď se zase vrátíme k těm jejím manželům. Jo? Ona potom se teda během natáčení jednoho filmu v Itálii v roce 1962 zamilovala do svého hereckého kolegy a samozřejmě ona byla v té době vdaná za tam toho, kterýho si vzala ze žalu. On byl teda taky ženatej. Teď se samozřejmě v tisku začaly šířit zvěsti o jejich poměru a to pak i potvrdil jeden paparazzi snímek, na kterém byly zachycený na jachtě na Ischy. A podle, to je zajímavý, podle sociologa Elise Cashmora bylo zveřejnění téhleté fotografie takovým bodem obratu, který zahájil takovou novou éru, kdy vlastně už pro celebrity neexistoval skoro žádný jako jejich osobní život rozdělený nebo oddělený od jejich veřejného obrazu. Jo. Skandál způsobil, že dokonce i Vatikán odsoudil tady ten pár za to, že prostě se takhle jako veřejně vlastně ukazujou, že jsou jako nevěrný svým protějškům a dokonce americký kongres vyzval, aby jim byl zakázaný opětovný vstup do země. Jakože what? Nicméně ta naše hrdinka se teda rozvedla za další dva roky a o 10 dní později si vzala tady toho novýho svýho jako amanta. Ale teda nutno říct, že to byla asi opravdu velká láska, protože oni teda samozřejmě byli jako hrozně, podle mě taková něco jako Brangelina, byli prostě jako pár, který všichni chtěli pořád jako vidět všude a byli takový hodně jako opulentní, vedli takovej velmi jako nákladný životní styl, utráceli miliony za kožešiny, diamanty, obrazy, značkový oblečení, cestování, jídlo, alkohol, jachtu a tryskáč, což jako OK. No a že se z nich prostě stal takovej jako veřejný majetek, se dá říct, a ty zprávy o tom, jak masivně utráceli a jaký prostě prožívali aféry, dokonce potom i, že mají nějaký jako domluvený otevřený manželství. Prostě se to nějak jako, oni, že se stali představitelem takový té nový éry zpravodajství o celebritách, jo? Že čím jako víc to bylo z jejich soukromí, tím líp. A oni teda nutno říct, se potom rozvedli a to dvakrát, jo? Nejdřív v červnu 1974, pak se usmířili a hned další rok se znovu vzali. Ale teda ani na podruhý jim to nevyšlo a vlastně skončilo to rozvodem zase hned za rok a ten jejich vztah, ty média často označovaly za manželství století, no nevím, a ona potom někdy později prohlásila, že po tomhle tom chlápkovi už byly chlapy v jejím životě jenom proto, aby drželi kabát, aby otvírali dveře, prostě všichni už po něm byli jenom takový, aby dělali společnost, což jakoby nepotěší, když si vás vybere jako dalšího manžela a to byl právě republikánský politik z Virginie, senátor, teda její 6. manžel. Vzali se 4. prosince 1976, což byl zase jenom rok poté, co se rozvedla tam s tím.
Ona teda se soustředila na to, že pracovala i pro jeho volební kampaň. Když ho potom zvolili do Senátu, tak vlastně jí začal život manželky politika. A to jako pro ní nebylo úplně zábava, že jo? Takže to byla nuda, začala mít deprese, začala mít nadváhu a vlastně s čím dál tím větší závislost na lécích, na předpis a na alkoholu. Takže se potom rozešli v prosinci 1981 a v listopadu 82 se co? Rozvedli. No a já myslím, že už to nebudu dále natahovat, protože už jste to stejně všichni dávno uhodli, že tady celou dobu mluvím o herečce Elizabeth Taylorové. Takže pojďme se ještě podívat na to, co jsem vám o ní neřekla, co ještě stojí za zmínku. Takže třeba to, že se potom s následným svým, nebo takhle, se svým posledním manželem, protože ona ještě mezi tím se zasnoubila s mexickým právníkem Viktorem Lunou, taky chodila s hercem Anthonym Geerym. A pak teda ten její poslední manžel byl stavební dělník Larry Fortensky. A ona se s ním seznámila v Betty Ford Center, což byla klinika jako odvykací. A vlastně Elizabeth Taylor byla i jedna z prvních celebrit, která se jako veřejně přiznala k tomu, že na té klinice je. S tímhle tím Larrym se vzali 6. října 91 na ranči Neverland, což byl ranč jejího blízkého přítele Michaela Jacksona. Samozřejmě, že to zase byl předmět intenzivního zájmu médií. Jeden fotograf dokonce se skočil na ranč padákem, co to kurva je. Ona potom prodala svatební fotografie časopisu People za $1 million a ty potom použila na právě založení svojí nadace pro boj s AIDS. Potom se rozvedli teda v říjnu 96, ale byli v kontaktu po celý zbytek života. Ona ten rozchod přičítala bolestivým operacím kyčlí a jeho obsedantně kompulzivní poruše. V zimě roku 99 potom Fortensky po pádu z balkónu podstoupil operaci mozku a byl 6 týdnů v komatu a ona teda okamžitě oznámila nemocnici, že se osobně zaručí za jeho léčebné výlohy. Potom na konci roku 2010 mu napsala dopis, který zněl: Larry, miláčku, vždycky budeš mou velkou součástí mého srdce, budu tě navždy milovat. Naposledy spolu mluvili 7. února 2011, což bylo den předtím, než se nechala hospitalizovat v nemocnici. A to se ukázalo, že byl její poslední pobyt. A vlastně sice už byly potom rozvedený 15 let v té době, kdy ona zemřela, ale odkázala mu v závěti $825,000. Asi teda ještě bych měla říct, že ten její manžel, který ho si vzala dokonce dvakrát, byl Richard Barton a vlastně spolu natáčeli film Kleopatra, který, nebo to byl ten film, při kterém se jako seznámili a zamilovali. A myslím si, že to je vůbec jako nejslavnější Taylorový film. Pak mi ještě o ní přijde mi zajímavý, že ona měla takovou genetickou vadu, díky který, myslím si, že to je genetická vada, kterou bychom chtěli mít všechny ženy, protože díky té genetické vadě ona měla jakoby dvě řady řas, jakože o jednu řadu řas navíc, takže měla mnohem jako hustší, než je normálně běžný. To mi nepřijde jako vůbec špatný. Tak a přemýšlím, jestli jsem vám o ní ještě něco jako zásadního neřekla. Tak jako tady ta celá její filmová kariéra, tak to už teď asi přeříkávat nebudu a to není jako věc, kterou si nemůže každý dohledat. Nicméně asi je docela zajímavý, že ona vlastně už ta její matka, která byla sama herečka, se často nechávala od jejího dětství slyšet, že by se ta Elizabeth měla jako účastnit konkurzů do filmu. A je pravda, že ona byla výjimečně krásná, prostě jako byla úplně dokonalá, za mě teda neuvěřitelná. A vlastně ta její matka ale byla od začátku proti tomu, aby se ta Elizabeth objevovala jako ve filmech, ale když potom právě ten návrat do Evropy po válce pro ně přestal být jako pravděpodobný, tak vlastně naopak ten filmový průmysl začala její matka vnímat jako způsob, jak se jako dobře asimilovat do té americké společnosti. No a vlastně potom se Elizabeth zúčastnila konkurzu na svůj první film a vlastně to spadalo pod Universal Pictures a Metro Goldwyn Mayer. A obě ty studia nabídly tý Elizabeth smlouvu a nakonec přijali s nabídkou Universalu. No a ta smlouva ji potom začala platit v dubnu 41 a byla obsazena do malý role ve filmu Každou minutu se rodí jeden, nevím, jestli to takhle v češtině správně překládá. To bylo z roku 42, další role už ale nedostala a pak jí tu smlouvu vypověděli. No a vedoucí castingu společnosti Universal vysvětlila, že ta Taylorová jí prostě vadí, že jako prej, to dítě nemá nic, její oči jsou, jakože se kouká moc dospěle, nemá vůbec jako dětskou tvář.
No nicméně, že takhle, ona totiž vypadala jinak než dětský hvězdy té doby, jako byla třeba Shirley Temple nebo Judy Garland. A Taylorová k tomu později řekla, že zřejmě děsila dospělí, protože se prostě chovala ne tak jako klasicky dětsky. No ale pak si ji vlastně pod sebe přebralo právě to studio MGM, který docela do značné míry nějakým způsobem řídilo život, ale díky tomu měla těch rolí prostě fakt nespočet. Během těch jako 50., 60., 70. let to byl jeden film za druhým a ona byla prostě jako opravdu jednou z nejslavnějších žen své doby, což potom právě i to její manželství s tím Bartnem ještě víc jako podpořilo. No, takže to byla Elizabeth Taylor a její neuvěřitelný život, jejich sedm neboli vlastně osm manželství, akorát, že jednou nebo dvakrát s tím samým člověkem, zemřela teda 23. z března 2011 v 79 letech a měla teda dokonce i titul od britské královny, který obdržela vlastně v roce 2000, to je titul Dame, jako já opět nevím, jak to do češtiny přeložila, aby to bylo úplně správný. Nicméně je to jako nejvyšší právě takový ocenění toho britského impéria, který jako můžete dostat. A když ho má žena teda, tak je to dame, no. Nebo je to jako vlastně protějšek rytíře, jo, pro ženu, když to tak řeknu. No, tak. Nebudu se v tom dál hrabat, protože bych zase určitě řekla nějakou pičovinu. Tak, tak mě zajímá, kdy jste to uhodli, jestli jste to uhodli a tak, tak mi to napište. Doufám, že se vám hádanka líbila. Já zase nějakou vymyslím. A děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky a ať je váš život příběh, který se opravdu stal.